Ahoj děti, podíváme se na stranu 56, na horní žlutý rámeček, co zde je jednotky délky a vidím zde nějaký přehled jednotek délek. Milimetr, centimetr, metr, decimetr, kilometr. Pojďme se podívat na video, kde si jednotky délky přiblížíme podrobněji. Tak jednotky délky, od čeho začneme? Máme pravítko, lupu a ta nám zvětšila 1 mm. Takže 1 mm to je na pravítku vzdálenost od jedné čárky k druhé. K druhé. Tady taky, ale i tady. Jo? To je 1 mm. Kdybyste si ho chtěli ukázat na své ruce, dejte ukazovák a palec k sobě. Tak. A teďka kousíček od sebe. A to by mohl být 1 mm. Budeme pokračovat čím? na pravítku zůstáváme a takže další je 1 cm. Je to vzdálenost od čísla k číslu, od, mezi těmi dalšími čárkami, vlastně ty nejdelší. Toto je taky 1 cm, toto je také 1 cm. No a pro představu šířka vašeho prstu by mohla být také 1 cm. Zkuste, položte si ho na pravítko. Dobře, čím budeme pokračovat ještě dál? Milimetr, centimetr, a co teď? 10 centimetrů, a to je 1 decimetr. 10 centimetrů rovná se 1 decimetr, no a můžeme si ho ukázat tak, že palec a ukazovák roztáhneme a to by mohla být přibližně vzdálenost 1 decimetru. Můžete to vyzkoušet. Takže milimetr, centimetr, decimetr, a co dál? Svinovací zednický metr roztažený na délku jednoho metru. Výborně. I vy, když roztáhnete ruce, tak by to mezi těmi rukami mohla být vzdálenost jednoho metru. Na metru by tam mělo být 100 cm, aby to byl jeden metr. Takže už jsme si ukázali milimetr, decimetr, centimetr, teďka metr. No a když těch metrů asi je víc, no tisíc, tak je to jeden kilometr, a to je už dost velká vzdálenost. Matýsek, aby dohlédl na vzdálenost jednoho kilometru, tak už na to má daleko hled. Od toho místa, tam někde na ten druhý kopec, nahoru, je to asi jeden kilometr. Bezvadný. Takže ještě jednou, co jsme si to všechno představili za jednotky délky? Milimetr od čárky k čárce. Na 1 cm od čísla číslu, toto je také 1 cm. Když těch centimetrů dáme dohromady 10, máme 1 decimetr. A když těch centimetrů dáme 100, tak máme 1 jeden, jeden metr. No A když těch metrů dáme dohromady 1000, tak už je to vzdálenost 1 km. Pojďme se podívat do prvního cvičení, kde naše vědomosti použijeme. K čemu? Rozhodněte. V jakých jednotkách délky bychom obvykle měřili? Hmm. Vzdálenost při jízdě autem. Tak na milimetry, no to bychom se nikam nedostali, centimetry, kousíček, decimetry, metry. Hmm. Vždycky, když někam jedeme autem, mluvíme, že je to vzdáleno tolik a kolik tolik kilometrů. Takže kilometry. Výška stromu, milimetry, no tak to je semínka, kousek, no to není žádný strom. Centimetry, no to by se o tom dalo uvažovat, to jsou maličký stromy, spíš decimetry, ale když mluvím o stromu, tak mluvím o metrech, že je 4 metry vysoký, 5 metrů vysoký. Výška člověka, no v milimetrech určitě ne, ale v centimetrech někdo může měřit 150 cm, někdo 180 cm, kolik měříte vy? Já bych tady dal ty centimetry délku řeky. No tak to teda milimetry, centimetry, decimetry a metry v žádném případě, protože od pramene řeky k nějakému soutoku nebo až někde k moři, tak to jedině v kilometrech. Výška domů. No, tu bych viděl, že bych měřil v metrech. Co vy na to? Dobře. Velikost učebnice. Tak tady jsem trošku v... Rozpadcích, protože i ty milimetry, když bych chtěl být hodně přesný, ale ty centimetry by mi mohly vyhovovat. Délka špaget, tak to jsem teda nikdy neměřil, možná v milimetrech, ale spíš v centimetrech. Šířku řeky, no, teďka jaké řeky? Ty řeky, které jsou u nás. Tak bychom měřili asi v metrech, ale na, ve světě jsou i řeky, které šířku bychom mohli měřit v kilometrech, ale já zůstanu u těch metrů. Tak, schválně. Řešení. Aha, tady výšku stromu v centimetrech. No, malý, menší strom můžu. Měřit jenom v centimetrech. Učebnici, tady jsem měl pochybnosti, ale můžu si vybrat. Milimetry, centimetry. No a ty špagety, taky centimetry, milimetry. Dobrý, takže mám představu, jaké jednotky a kde budu při měření využívat. Je to tak? Já si myslím, že ano.